Proč půjdu autobusem? My zpátky letíme letadlem. Ano. 10 kilometrů mám chodit. Máme se chvilku zastavit asi srdíčku. Ne? Já nechci mrtvou Pavlínku, já chci živou Pavlínku. No, s kým by dělala bordel na pokoji? No, máme špatný výhled. To, jak to děláš, jak ty taky. To. No, no špiním si bundu, no. Vidíš, jak jsem na tebe hodná? Oh, mám mokrý ruka. Ne, to je hezký. Ne, nežáš. Počkej, já ti to očistím. Dobrý, pojď. Ale strejdovi. A trošku nahoru ještě, nahoře. Tady? Budu na tebe hodná. Krásně se to houpe. No, no to je. Žaludek na vodě. Furt, ani hejvat se nechci. Moc funíte. Já už to mám co zamlžený. Moc dejcháme. Nedejchej. Dejchejte potichu. Ne, to nedejchejte. Učitelka ne. Ne, to nedejchejte. Dobrý to ne. Hele, už jede. Jo, dáváš to, dáváš to. Jo, dáváš to. Hej, no. Dobře. Ty, Vaďo, tady byl šikovnej, ale. Že jo? Oni nenavali, že jo. Hele. Ty si dávej pozor, hele. To by to podplouzne. Ty jsou dobrý. No, šikulka. Bacha na to spavu. Co, když se to otevře? No bum, tak já letím jako první, protože jsem opřená o dveře. Tak já skáču hned za tebou. Jo. A já jako druhá. Počkej, my skáčeme na stejno, jako tak co řešíš? A jo, asi.